Léto končí a přichází podzim, období vinobraní. Aby byla ubráněna úroda, se před dávnými léty takzvaně zarážala hora a v některých obcích, jako jsou Dolní Bojanovice, se tuto tradici snaží udržet a navíc ji doplňují o zajímavý program. Dneska tradičně zarážíme horu poslední prázdninovou neděli. Je fakt, že vinobraní je trošku někde jinde a některé už se opravdu sbírá, to se nedá nic dělat, leč zvyk je zvyk. Takže tady na hoře se zaráží vlastně hora. Je to májka s vínem z loňské úrody a je to vlastně proto, aby byla ta současná úroda ochráněna a vydržela vlastně až do vinobraní. V předešlých pár ročnících byla tato akce spojena se zahráváním hodů. Proč tomu tak bylo a nestrácelo tak zarážání na tradici? My máme v září na svatého Václava hody, takže 4 neděle před hody se zahrávaly hody. A tato akce byla už méně navštěvovaná a přesto byla strašně náročná na organizaci, proto jsme se rozhodli, že prostě tyto dvě akce nějakým způsobem spojíme a zároveň pomůžeme i návštěvnosti té akce druhé a vytvoříme takové obširnější kulturní odpoledne, kdy bude i ta dechová hudba, i cymbálová hudba, kde si ten návštěvník prostě přijde jakoby na své fanoušek jakoby každého žánru. Bylo nám ze strany občanů některých vyčítáno, že to kazí ten původní záměr, takže pokus byl učiněn, několik let jsme to zkoušeli, teď jsme se pokusili vrátit k tomu původnímu, takže pouze zarážení hory tady. Na vědomost a všetkým dáváčům. Jistému občanovi sa ztratila podbůdama žena. Kdo o ní ví, lebo ju našel, to si možná i nechá. Kromě klasického zarážení hory, tady máte i doprovodný program, můžete nám k tomu něco říct? Byla tady scénka místních ochotníků, která byla tematicky věnovaná zarážání hory a poradě konšelů a starších o tom, jak to zarážání hory dělat a o volbě hotařů. Takže možná to byla taky částečně narážka na to, jak jsme se snažili to udělat jinak, nebo zkoušeli to udělat jinak. Samozřejmě byla perfektní, máme tady talentované ochotníky. No a potom už to není ani tak doprovodný program, ale tu cymbálku necháme hrát i díl a uvidíme, jestli se lidi přidají, jestli budou zpívat, jestli posedí u té cymbálové muziky. Taky jsou vzpomenuti vinaři a milovníci vína a návštěvníci sklepů, kteří se nemohli tohoto ceremoniálu letošního dožít, takže vlastně všichni, kdo zemřeli od minulého zarážání hory, tak jsou vzpomenuti a potom je za ně pronesena krátká modlitba. První pozvednutí je za těch, kteří horu zaráželi. Jaká je vaše úloha vlastně na tomto zarážání hory? No, já jsem vlastně předseda vinařského spolku, takže byl jsem takový průvodce celým tím odpolednem. Vlastně v průběhu vašeho moderování nebo provázení touto akcí zazněly nějaké vtipné hlášky. Zajímá mě, jestli tyto hlášky nebo celkové to moderování si připravujete nějak dopředu, cvičíte to, nebo je to čistě improvizace? Vyloženě ten scénář je plus minus daný, ale vtipné hlášky, tak to prostě bylo jenom tak, jako, jak to napadlo, jak to přišlo do hlavy. Jak probíhá zarážání hory, ten samotný ceremoniál? Tak samotný ceremoniál probíhá trojím zaražením hory, kdy poprvé se zarazí hora za ty, co horu zarážili dřív, za ty, co zarážáme zrovna v tuhle dobu a za ty, co budou zarážet horu po nás. A vlastně potom se zatloučou kolky za veškeré viniční tratě a hora je zarazená. Co dcera má ráda víno? No jak vidíte, už se sahá po pohárku, skleničku už jsme ji naučili držet ve stopce, tak je to v pohodě. A na pár otázek jsme se zeptali i paní starostky. Vím, že vlastně minulý rok jste měli strach, že když to rozdělíte, tak se to může odrazit na účasti lidí. Pozorujete nějak tu špatnou účast tady? Ne, já myslím, že účast je pěkná. Trošku jsme trnuli, jestli nám vydrží počasí, ale počasí vydrželo, tak myslím, že fajn. Jo, tam šlo spíš o to uchování té akce zahrávání hodů, která už je málo kde v okolí, a tak pro letošek to zahrávání nebude, takže je to pouze samostatná akce. Vy vlastně to zarážení hory tady máte takové prostě víc tradiční, přijde než oproti jiným jako obcím. Plánujete to vlastně udržet do dalších ročníků?
máme na to ten názor, že nechceme z toho dělat komerční akci, ale jako takové, jak říkáte, v tradičním stylu. Na zarážání hory jsme potkali i nejstarší občanku Dolních Bojanovic. Její 98 let. Podobných akcí zažila hromady a stále je má ráda. Chodíte sem na tuto akci často? Chodím. A co říkáte na to, že vlastně v minulých letech tak se to konalo na jiném místě a bylo to spojené ještě s jinou akcí? Co říkáte na to, že je to teďko na tomto místě a probíhá to samostatně? No podívejte se, časy se mění a s něma aj lidé. Já jsem to včera říkala, že je jiný svět, protože ještě co žiju, jsme nebrali o prázdninách hrozny. Vždycky až před naše hody, a to je měsíc. Je to s podivem, že to počasí se nám nějak mění. Že to není tak, jak to bývalo jinda za mého dětství. To víte, za mého dětství bylo školáctví, furt jsme měli prácu. Všechny děti museli pracovat, chodit na kvásy a pomáhat dokopávat a trhat všecko. No včera to děti ani nevěděla, že také bylo. To je všecko jináč. No ale my jsme byli spokojeni. Já když jsou tak stará, to že já si strašně pamatuju. Ale to právě jste úžasná, že si tak pamatujete, jak jsem vás teďka zpovídala. No my jsme teda ale měli dětství také pěkné. Žádné pomůcky nebyly. Tuška, papír, pero, co skřípalo a vyléval se ingust, kalamárák, no to samo se mohli jídat všecko. Ale byla škola dobrá, učitelé dobří a naučili nás, tam jsme dívčili a bylo pěkné počasí, to jsme v krojách chodili nastrojené k muzice, těšili jsme se na muziku. Jenom, že došel Hitler, všecko zrušil a bylo po všem, po celém dívčení. Tož potom už jsme jenom v stodolách na černo tancovali. No zkráceně, doba je dnes podle této paní kompletně jiná a možná i jednodušší. Časy se mění a my moc děkujeme za tento rozhovor a trochu jiný pohled. Uspořádat podobnou akci rozhodně není jednoduché. Ale za tu námahu hned několika spolků to rozhodně stojí, protože podobné akce na Jižní Moravě nejsou už zase tolik obvyklé, aspoň teda v této formě.